Otázce vykořišťování ukrajinských pracovníků jsem se začala věnovat už v roce 22, hned po začátku války. Tenkrát ta nálada byla zcela jiná, byla hodně pozitivní a české firmy se předháněly v tom, kdo... Bych chtěl těch uprchlíků přijmout víc, vzhledem k tomu, že česká vláda se rozhodla, že ukrajinští uprchlíci nebudou potřebovat žádná pracovní povolení, aby se dostali na český trh práce. Tak vlastně firmy na to reagovaly způsobem, že to vítají a že se těší na to, že se zbaví zprostředkovatelů těch pracovních agentur a budou moci lidi nabírat napřímo. Už tenkrát během moje první investigativy se ukázalo, že tomu tak není. Při vstupu na český pracovní trh, v okamžiku, kdy člověk není vysoce kvalifikovaný, tak vlastně ti lidé se vůbec nedostanou přímo k těm zaměstnavatelům a spadnou do závislosti na pracovních agenturách. Nedodržování pracovní doby, nehrazení přesčasů, takzvané motivační pokuty, nevyplacené výplaty, nevyhovující nebo předražené bydlení. S tím vším se na českém trhu práce setkala řada válečných uprchlíků z Ukrajiny. Kdo a jakým způsobem zneužívá těžké situace Ukrajinců u nás, to je téma, kterým se v posledních měsících zabývala redaktorka Kristina Weinbender. Kristino, vítej u mikrofonu. Ahoj, děkuji za pozvání. A je to téma, kterým se budeme zabývat právě teď ve studiu investigace.cz. Já jsem Petr Gojda a tohle je od poslech. kauzu známou pod názvem Pandora Papers. Pandora Papers are the largest... novináře a jeho partner. si nepohodlného žurnalisty objednal podnikatel Marian Počner. Masivní muník, asi 11,5 milionů dokumentů. Tu schéma nesev na peněz. Kristina, vím, že ty se s tímhle tématem zabývala poměrně dlouho, asi rok, No, spíš aktivně půl roku. Aktivně půl roku. A my se tu teď na proše jednoho podcastu budeme snažit vysvětlit mechanismy, kterými jsou ukrajinští agenturní pracovníci u nás vykořišťovaní. Když tady budeme mluvit o Ukrajincích, kteří se dostali do závislostní pozice na zprostředkovatelích práci a na pracovních agenturách, o jak velkém čísle nebo poměru imigrantů z Ukrajiny se tu bavíme? O kolika lidech, jaká část imigrantů z Ukrajiny je zaměstnaná právě tímhle způsobem? To byla pro mě šokující informace, protože když jsem oslovila úřad práce a vyžádala jsem si nějaké informace ohledně toho, v jakých typech zaměstnání ty uprchlíci se trvávají a jaký typ smluv mají, tak jsem zjistila, že každý třetí pracuje teďka přes pracovní agenturu. S tím, že teďka se bavíme o oficiálních statistikách a o oficiálních pracovních agenturách. Skutečné číslo bude mnohem větší, protože nějaká část těch Ukrajinců je zaměstnána skrze zastřené agentury a nebude jich málo. Zajímavé je, jak k těmto číslům přistupují jednotlivé rezorty. Když jsem se bavila s ministerstvem práce a sociálních věcí, tak oni mi to vysvětlili tak, že ty agentury poskytují nějakou flexibilitu, po které uprchlíci touží což vlastně není úplně moje zkušenost. Mou zkušenost potvrdila i ředitelka Magda Faltova z Združení pro integraci a migraci. Když si mi říkala, jak na to reagovalo ministerstvo, tak přesně zareagovalo tak, jak jsem čekala. Ona si myslí, že pro firmy, pro konečné zaměstnavatele je jednodušší zaměstnávat lidi prostřednictvím pracovních agentur, protože za ně nenesou tolik velkou odpovědnost. V okamžiku, kdy nemají pro ně práci, tak mohou je poslat domů, nemusí hradit žádné odstupné, nemusí přemýšlet vůbec nad tím, co s těmi lidmi bude, protože veškerou odpovědnost za ty lidi nese ta pracovní agentura, nikoli v ten zaměstnavatel. Aspoň to bylo tak do tohle roku, kdy se trochu změnilo. Nastavení zákonníku práce a pro ně je to levnější a jednodušší, a není důvod, proč by se snažili navázat přímo spolupráci s tím úprchlíkem. Z toho, jak mluvíš, vyplývá, jako bys naznačovala, že pracovní agentury jsou vlastně něco a priori nevýhodného pro zaměstnance a a priori výhodného pro nějaký typ podniků, který se chce zbavit odpovědnosti, možná chce platit míň, a pak tam asi bude záležet na tom zprostředkovateli, tedy na té samotné pracovní agentuře, do jaké míry bude dodržovat třeba zákonník práce, do jaké míry bude poskytovat flexibilitu jedné či druhé straně. Je něco podle tebe a priori špatného na tom systému pracovních agentur, nebo jde jenom o to, že to je nějaký systém, který se dá zneužít? Já jsem se setkala s ředitelkou jedné pracovní agentury Hoffman Personál s paní Gabrielou Hrbáčkovou, a ptala jsem si jí nejí názor na letošní novelu zákonníku práce. Což jsou ty změny, které si tady předeslala? Přesně, přesně změny tak. Změny. Vlastně ten, ta novela zpřísňuje podmínky agenturního zaměstnávání a podmínky získání agenturního povolení. A ona mi řekla, že pro ní agentury, které nedodržují pravidla, třeba neplatí za své zaměstnance žádné odvody, vlastně se snaží nějakým způsobem obejít placení daní a tak dále, tak pro ní jsou to neferoví konkurenti, se kterými dokážou nějakým způsobem soupeřit, co se týká cen, které mohou nabídnout firmám, Protože v okamžiku, kdy ta pracovní agentura dělá všechno řádně, tak samozřejmě ta pracovní síla je dražší než v případě, kdy se bavíme o agenturách nebo zastřených agenturách, u kterých je to úplně nejlevnější, protože se rozhodují jít úplně nelegální cestou a tím pádem neplatí žádné daně, žádné odvody nebo minimálně odvody. Ty zaměstnanci často mají minimální mzdu napsanou v té smlouvě. Tím chci říct, že reálně si ty zaměstnanci vydělají víc ale odvody se platí jenom za minimální. Je to mzdy. tak, je to tak vlastně v případu, kdy jsme se bavili s těmi třemi respondenty, o kterých píšu ve svých článcích, tak oni měli napsané minimální mzdy ve smlouvě, ale ve skutečnosti měli vyšší ty mzdy. A v podstatě pro ně to bylo asi taky výhodný, protože dostali v hotovosti více, ale to je zároveň otázka, protože často ty agentury šídí své zaměstnance na tom, že třeba jim nezaplatí různé bonusy a přes časy, které jim ta firma platí. Je tam pokus ze strany ministerstva práce sociálních věc změnit nastavení systému, aby koncoví uživatelé, teda firmy, měli mnohem větší odpovědnost za ty agenturní zaměstnance, které pracují na jejich pracovištích, tím pádem, aby byly ohleduplnější ve volbě té čo ne, pracovní agentury. To znamená, že v okamžiku, kdy nebudou mít všechny náležitosti, všechny potřebné smlouvy, nebude za ně odváděno sociální nebo zdravotní pojištění, tak ten dluh se může přenést ty pracovní agentury na koncové uživatele, což je asi krok ve správném směru, protože donutí ty firmy prověřovat ty pracovní agentury mnohem lépe, než to dělali předtím, protože taky nesou nějaké riziko. Pojďme teď mluvit už trochu konkrétněji. My tenhle týden na našem webu investigace.cz vydáváme celou sérii tvých článků. Vycházejí v rámci evropského projektu War and Labor a vznikaly za podpory International Women's Media Foundation. Ty se v nich věnuješ práci zprostředkované právě pracovními agenturami, dále ubytovnami, které jsou na pracovní agentury navázané. Zaměřila se přitom hlavně na plzeňský kraj. Je Plzeň v něčem exemplární nebo se k Plzni dostala prostě proto, že tam vedli stopy tvých zdrojů. Platě obojí. Nebyl to původní zaměr se soustředit na Plzeň. Moje práce na tomto projektu začínala tak, že jsem poměrně dlouho dobu zkoumala prostředí sociálních sítí jako Facebook a Telegram a četovacích platform jako Viber. Ty pracovní agentury se orientují na Ukrajince, to znamená, že vlastně se pohybují v těch ukrajinských a rusky psaných skupinách, četech, vláknech. A tam vlastně pravidelně publikují nabídky práce a vlastně na základě těchto nabídek jsem si udělala nějaký obraz, jaké jsou nejčastější koncoví uživatelé, kteří si požadují pracovní silu a samozřejmě velká část z nich se nacházela na Plzeňsku, protože je tam velká koncentrace průmyslových podniků. Pak už jsem zkoumala skupiny, které vytvořili samotní ukrajinští pracovníci, kteří se pokoušeli sdílet nějakou pozitivní nebo spíš negativní zkušenost o těch pracovních agenturách. tomu říkají černý seznam agentur, kde sdílejí své negativní zkušenosti. Takže ze zdola vzniká něco jako hodnotící seznam? Nebo... Přesně, přesně tak, jako nějaké recenze, takže na základě toho jsem si taky vytvořila nějaký černý seznam agentur, které se nejčastěji objevují. V rámci toho černého seznamu byla právě dotyčná agentura, kterou zkoumám ve svých textech. Zároveň v roce 22, kdy jsem psala první zmíněnou investigativu, jsem se seznámila s ukrajinskou iniciativou, která je založena v Česku a kterou založil Ukrajinec Jaroslav Čepa. Ta iniciativa má jméno Cizinec není otrok. On vlastně od roku 20 jde cestou osvěty v ukrajinské komunitě v Česku ohledně pracovních práv a pracovních povinností. Vlastně se snaží nějakým způsobem vysvětlovat, na co má právo zaměstnanec, na co má právo zaměstnavatel. A jednou za čas sdílí negativní zkušenost některých jeho klientů, na svých sociálních sítích a tam jsem si vytipovala jednu agenturu, u které to vypadalo tak, že je na ní víc stížnosti, nejenom agenturních zaměstnanců, ale i jejich vlastních kmenových zaměstnanců, které se obrátili na ČEPu. A zároveň ta agentura byla na černém seznamu, který jsem si vytvořila předtím, tak jsem si říkala, že možná je to takový meč, kterému jsem dala šanci. Tak už nám rovnou řekni, co je to za agenturu a jaké příklady nelegálního jednání vůči zahraničním pracovníkům si zmapovala. Je to agentura, která existuje kolem 20 let na českém trhu, ale nebavíme se teďka o stejné agentuře, je to vlastně celá řada firm, které měly podobné názvy nebo víceméně stejné názvy. V současné době ta agentura má název Pokrov International. Předpokládám správně, že když se mění názvy, znamená to, že ty firmy potřebovaly z nějakého důvodu, možná reputačního, ten název změnit? Přesně tak, já jsem to popsal ve druhé části svých textů o tom, jakým způsobem funguje to schéma. Většina lidí z posovětského prostoru zná výraz fénix, což v podstatě znamená, že v okamžiku, kdy nějaká firma má průšvih nebo nějaký dluh nebo větší pokuty třeba nebo přesně reputační problém, tak ta firma buď zanikne nebo se ne a vlastně veškerá činnost, která se provozovala v rámci té firmy, přejde na další firmu. Majitele jsou pořád stejné, takže tam se může měnit třeba tzv. odpovědný zástupce, jednatel, aby to na oku vypadalo, že jde o jinou firmu, ale v podstatě hodně často zůstávají koncoví uživatelé stejně. To znamená, ta spolupráce, která byla navázána v rámci předchozí agentury s těmi firmami, zůstává a pravděpodobně ten právnický subjekt se mění kvůli samozřejmě úřadům. Opiš mi teď ty průšvihy, čeho se tedy Pokrov dopouští nebo dopouštěl, co si zmapovala. Ta nejdůležitější věc, se kterou se bývalí zaměstnanci Pokrovu obrátili na Jaroslava Čepu a s některými z nich se nám povedlo promluvit, tak vlastně to byla nezaplacená poslední mzda. To znamená, že v okamžiku, kdy člověk se rozhodl, že není spokojený s tou prací a oznámil ve firmě, že chce odejít, tak to byl problém. a podle výpovědi těch respondentů, firma se snažila najít způsob, jakým by mohla nezaplatit poslední mzdu tomu zaměstnanci. Takže to byla jakási pomsta za to, že odchází. A oni využívali takzvané příkazy. Naše redakce má k dispozici ty dokumenty, které mají velmi oficiální vzhled. A to jsou tedy nějaké interní dokumenty z agentury Pokrov? Přesně tak, ve kterých se vždycky uvádí, kterýmu zaměstnanci byla udělena pokuta, v jaké výši a z jakého důvodu. Ty důvody jsou různé. Často jsou to disciplinární důvody nebo třeba nízká KPI. Samozřejmě nic z toho není nějak napsáno nebo zmíněno ve smlouvě toho zaměstnance. A mezi další porušování svých povinností vůči zaměstnanci byla dovolená, kterou někteří respondenti vůbec neměli vybranou, protože vlastně neměli to schválený. Od ředitele firmy, například zprávce ubytovny, byl připoutaný k ty ubytovně téměř 24 hodin denně, 365 dní v roce, protože v bytovně, kde pořád se někdo stěhoval dovnitř nebo ven, a on působil jako fakticky jako recepční, tak vlastně on popisuje, jak pořád čekal, až se někdo nastěhuje dovnitř nebo se vystěhuje, on toho má být a dělat nějaké zápisy. Takže vlastně z toho vyplýval, že sice ve má napsaných 8 hodin denně, ale v podstatě byl tam pořád a za celý rok odešel z ubytovny na 2 dní maximálně když jsem se ho ptal, proč nevyužívala tu dovolenou, tak on říkal, že nebyl tam člověk, který by mě mohl nahradit. A, takže jsou to přes časy, které samozřejmě nebyl za to placen, za ty přes časy, ani to nějakým způsobem nezaznamenávali, nepočítali. Další respondenti taky zmiňují tu v uvozovkách flexibilní pracovní dobu, kdy o tom, kdy končí pracovní den, se rozhodoval osobně pan ředitel, neplatil nějaká smlouva, nebo že pracuji 8 hodin denně, opravdu jako záleželo vlastně na rozhodnutí vedení Jste naši pravidelní posluchači? Jsme malý tým investigativních novinářů, ale ve spojení jsme s celým světem. Naší práci můžete podpořit ve stálé kampani na investigace.cz. Pomozte nám rozkrývat organizovaný zločin. Zmínila si několikrát jméno agentury nebo iniciativy Cizinece není otrok. Já předpokládám, že ten název vzniká z toho, že tady nějaká faktická situace blížící se otroctví je. Jak to souvisí právě s těmi zmíněnými ubytovnami a do jaké míry je třeba pokrov spojený také s ubytováním svých agenturních pracovníků? Otázkou ubytoven jsem se původně nechtěla zabývat, ale vlastně jsem do toho zabrousila díky jednomu z respondentů, který působil, jak jsem říkala, jako správce ubytovny. Tak jsem se ho vyptávala na různé podmínky těch dělníků, které pracují pro agenturu a bydlí v té ubytovně. A z toho jsem vlastně zjistila pro mě hodně důležitou věc, že v té ubytovně vlastně bydlí jenom zaměstnanci ty agentury. Což by asi nebyl úplně velký problém v okamžiku, kdy ta situace s bydlením by byla v České republice a v Plzni normální, ale v okamžiku, kdy bydlení je pro ukrajinské oprchlíky téměř nedostupné a vlastně je pro ně velmi náročné sehnat nějaké místo k bydlení, dokonce i na ubytovně, to mi vlastně říkal i ten správce ubytovny, že v okamžiku, kdy skončil a chtěl odejít, přestat pracovat pro tu agenturu, tak vlastně musel okamžitě odejít z ty ubytovny, aby nezabíral místo nikomu dalšímu, kdo by pracoval pro agenturu. To znamená, že to hodně prohlubuje závislost toho člověka na tom zaměstnavateli. Skrze tuhle otázku propojení ubytovné agentury jsem se dostala do širšího kontextu v rámci Plzně a skontaktovala jsem několik sociálních služeb. Oni zmapovali velmi podrobně 70 ubytoven v rámci Plzně a my jsme ta data analyzovali dál a zjistilo se, že při nejmenším pětina těch ubytoven je vlastněna nebo provozovaná pracovními agenturami, které zaměstnávají Ukrajince nebo další cizince a je tam ještě nějaký další podíl, poměrně velký ubytoven, které jsou Vlastněny osobami, které jsou nějakým způsobem propojeny s agenturami. To vlastně ukazuje trend, ve kterém vidíme, že skutečně v okamžiku, kdy ta firma kontroluje jak bydlení, tak i tu práci, takže dva důležité aspekty života člověka, tak vlastně má poměrně velkou kontrolu nad tím zaměstnancem jako takovým. Důležité je taky říct, že většina těch agentur platí své zaměstnance v hotovosti a v okamžiku, kdy bydlí v jejich agentuře, tak si mohou dovolit automaticky strhnout ty mzdy, poplatky za bydlení nějaké doplňkové služby, případně nebo v okamžiku třeba, když přijde nedoplatek za vodu a energie, ale třeba nedoplatek, který patří k zúčtovacímu období, řekněme rok, dva roky zpátky, tak vlastně se to stejně jako strhne ze mzdy současných ubytovaných v té ubytovně, které vůbec nemusely být v tom minulém období v té ubytovně. Ale vlastně oni to nemohou nějakým způsobem ovlivnit, schválit nebo to nějakým způsobem změnit, protože ty mzdy jsou v rukou stejného subjektu, jako toho vlastníka toho bydlení. V tom se projevuje ta finanční závislost na té agentuře. Právě díky datům z monitorovacího centra jsme zjistili další zajímavosti ohledně dalších doplňkových služeb, jako třeba na některých ubytovnách jedno praní stojí 150 korun, což je, když si představíte, že velká část téměř půlka Ukrajinců, co bydlí na obytovnách, jsou rodiny s dětma, tak vlastně v okamžiku, kdy potřebujete prát pro dítě, a jsou tam nastaveny velmi přísné pokuty pro praní na pokoji, to znamená, že kdybyste chtěl vyprat nějakou plinku nebo něco, tak vlastně neexistuje. Na to máte použít právě tu oficiální pračku za 150 korun, kolik asi utratíte peněz za měsíc takového pobytu. Předpokládám, že v těch platbách za praní, ložní prádlo a tak podobně a o srážkách splatů a pokutách neexistuje žádné oficiální účetnictví, kde by majitel ubytovny, případně provozovatel pracovní agentury skládal účty státu a možná je to i proto, že mzdy se vyplácejí v hotovosti a vůbec nesouvisí s tou oficiálně sepsanou smlouvou, která je na minimálním mzdu. Přesně tak. On, jako investigativní novinářka musím říct jednu věc, že nejhůř se dokládá něco, co neexistuje. Čili to je zároveň nějaká situace, které se vystavují sami ti pracovníci tím, že přistoupí na to, že podepíší smlouvu, kde je uvedena minimální mzda. Oni jako vlastně kolikrát ani nemají na vybranou, protože to je tak rozšiřená praktika, které se téměř nedá vyhnout, bych řekla. A samozřejmě vám ta pracovní agentura předem neřekne, že víte, my vám zajistíme pracovní místo, ale uzavřeme tu smlouvu na minimální částku, abychom za vás neplatili odvody nebo je platili za vás minimálně odvody. A dá se říct, že v té branži, když se bavím, jsem se bavila s několika lidskoprávními organizacemi, které na denně spolupracují s ukrajinskými uprchlíky a pomáhají jim, tak nikoho jsem nepřikvapila svým zjištěním. Problém je to nějakým způsobem popsat a dokázat to. To samé s tím potýká i inspekce práce, která v okamžiku, kdy přijde na nějakou kontrolu, tak určitě ta pracovní agentura neukazuje třeba takzvané příkazy, ve kterých sráží pokud je zemzdy těch zaměstnanců. Konec konců ani nemusí, protože vzhledem tomu, že ve smlouvách je napsané minimální mzda, tak vlastně i kdyby srazil půlku mzdy, která je stejně vyplacena v hotovosti, tak vůbec to není dohledatelný. A to je výjimka, že jsme se dostali k těm příkazům díky vlastně takzvanému whistleblowerovi nebo bývalému zaměstnanci, který měl k tomu přístup. To znamená, že dokud se nezmění všeobecná praxe, Dokud se nezmění to, že se podepisují smlouvy na minimálním mzdu, že se vyplácí v hotovosti, že se nevedou záznamy oficiální, tak prostě není šance s tím nic udělat? Já bych řekla, že vzhledem k tomu, že nám se povedlo napsat sérii textů, které prošly velmi přísným fact checkingem, tak pokud s tím dáte práci, tak to se může povést, dokázat, že skutečně ta agentura má tyto pochybné praktiky. Problém spíše je, jestli třeba taková inspekce práce má kapacitu na to, aby se takhle každé agentuře věnovala a vlastně se snažila vystupovat jejich schémata, a teď myslím schéma Fenix, minimální mzdy. A, ale může to být podezřelé v okamžiku, kdy třeba nějaký marketolog nebo manažer v té firmě prostě dostává minimální mzdu, je to opravdu velmi podezřelé, ale opravdu to musí člověk věnovat. Kdo stojí za agenturou Pokrov a konfrontovala si agenturu se svými zjištěními? Žádala si je o vyjádření? Řekla bych, že veškerá komunikace až na výjimky s představiteli té agentury byla poměrně nepříjemná, protože jsem si zvykla, že se snažíme najít nějaký kompromis a ty firmy samotné mají nějakou ochotu se k něčemu vyjádřit, protože jde o jejich pověst. Ale v daném případě ti lidé, co se mnou komunikovali, byly poměrně, bych řekla, nepříjemní a prostě pokládali mi otázky, proč jsem se rozhodla psat zrovna o jejich agentuře a proč potřebuji vidět paní Palaščuk a proč potřebuji se potkat s panem ředitelem. A Nakonec musím říct, že i přes veškeré mé snahy jsem žádala, jestli bychom teda, když už vlastně ty majitele jsou v zahraničí, jestli si nemůžeme zavolat na půl hodiny přes Zoom, přes telefon, jestli mi mohou poslat nějaká písemná vyjádření, tak k ničemu se mi nevyjadřili. A ta zkušenost, s kterou přichází samotní velí zaměstnanci, Firmy, že vlastně v okamžiku, kdy prostě nebyli s ničím spokojení a chtěli se o tom popovídat, anebo chtěli banální výplatní pásku nebo potvrzení o zaměstnání, tak s nimi nikdo nekomunikoval, jelikož majitel se nachází v zahraničí. Pak jsem začala pátrat o tom, kdo jsou ty majitelé. Takhle jsem přišla právě na to schéma Phoenix, které jsem popsala. Majitelkou těch všech agentů vždycky byla Oksana Poleščuk, která nějakým způsobem provozuje ty firmy od roku 2007 a jí jméno se nějak jako v průběhu let měnilo, protože asi se provdala, pak se rozvedla, nebo se provdala znovu. Teď vlastně do biznesu vstoupil jí manžel, který podle výpovědi respondentů je ještě mnohem drsnější a ten celý nápad s pokutami asi pochází z jeho strany spíše. A jak jsem pochopila, ten pan ředitel Daniel Polešuk, on je občan Ruské federace, který měl dlouhodobý pobyt na území České republiky od roku 2015, ale v roce 2019 mu neprodloužili pobyt, zamítli mu žádost, i přestože se snažil argumentovat tím, že přijde o příjmy právě skrze tu agenturu. A on vlastně se odstěhoval a spolu s manželkou zřejmě. Teďka podle všeho se nachází na území Srbska. To asi dává smysl, protože s ruským pasem je to dnes těžký ve Evropě. Dobře, počkej, takže si to mám představit tak, že tady je nějaký manželský pár, který vlastní pracovní agenturu a zároveň ubytovnu v Plzni. Velmi pravděpodobně zneužívá svízelné situace uprchlíků z Ukrajiny, různě jim protiprávně sráží platy, využívají toho, že zároveň ty svoje zaměstnance ubytovávají. Jeden z majitelů té firmy je zároveň Rus, který teď nemůže dlouhodobě pobývat na území České republiky. A já to prostě nechápu. <laughs> já to nechápu. My tady máme uprchlíky z Ukrajiny, kteří uprchli kvůli válce, kterou rozpoutalo Rusko. A zároveň tady sice neumožníme dlouhodobý pobyt podnikateli ruského původu, ale umožníme mu tady vést pracovní agenturu? No, přímě řečeno, já tomu taky nerozumím. Očividně je to možný. Pravda je, že jak už vlastně několikrát jsem zmiňovala tu novelu, tak ta pracuje s přísnějšími podmínkami pro získání povolení pro agenturní práci. A zřejmé je, že ministerstvo ví o tom, že část těch agentur se snaží provozovat to schéma Fénix. Tak vlastně chtěli tomu zabránit tím, že zpřísněli pravidla pro zástupce nebo garanty těch agentur i pro statutární orgány těch agentur. Ty nesmí být nějakým způsobem spojeny s pokutami v minulosti za poslední tři roky, s pokutami, které vedly k odebrání povolení ke zprostředkování práce. Ale v tomhle okamžiku Pokrov International to splňuje, protože pravda je, že ředitelem firmy je Daniel Poleščuk, ale ten podle mě právě nebyl statutárním orgánem v předchozích agenturách. Zkrátka jsou to pořád stejní majitele, nicméně ti garantii těch agentur se mění. Ano, oni jako neporušují žádný zákon, ano, ty můžeš provozovat agenturu práce i na dálku, nebo být i jeho majitelem. Oksana Polešťuk má každopádně nějakou prokazatelně protiprávní minulost ve vztahu k těm bývalým agenturám, jimž byla odebrána akreditace, ale předpokládám, že zároveň musí mít dobré vztahy s firmami, kterým dodává pracovníky, pokud může pokračovat ve své práci jenom pod jinými značkami. Já bych řekla, že z toho, co jsem se dozvěděla, s rozhovory s různými respondenty, včetně šéfky personální agentury Hoffman Personal, hrbačkové, že vlastně ty koncoví uživatelé často vědí o tom, co se děje, jenom pro ně je to jako pohodlný ponechat ty věci tak, jak jsou. V okamžiku, kdy nemají super velké riziko z toho, že budou nějakým způsobem pokutování extra velkou částkou, tak se o to moc vlastně nestarají. A ona trvala na tom, aby co největší důraz byl na odpovědnosti těch koncových zaměstnavatelů, protože teprve v okamžiku, kdy ty agentury nebudou mít odběratele, tak teprve pak jako přestanou existovat, protože pro ně ten business už nebude tolik lukrativní. Že ty průmyslové podniky zřejmě touží po levné pracovní sile a flexibilní pracovní sile, což je celkem problém jak jsem pochopila v té novele zákona, je paragraf, který se zabývá o odpovědnosti samotných koncových uživatelů a teďka se na ně dají přenést dluhy za odvody, za agenturní zaměstnance a dokonce v nejhorších případech ty samotní koncové uživatelé mohou přijít o licenci nebo o nějakou živnost. Takže to se vlastně uvidí, jestli to zabere nebo ne. pod poslechu dnes Kristýna Weinbender o uprchlickém pracovním prekariátu. Kristýno, díky a hezký den. Děkuju. Aktuální články Kristýny, které vznikly za podpory International Women's Media Foundation, si můžete přečíst na našem webu investigace.cz. Některé z nich si můžete také poslechnout jako audio články. Pokud jste tenhle podcastový kanál ještě nezaznamenali, tak vřele doporučujeme. Díky za pozornost, naslyšenou příště se těší Petr Gojda.